odpovědi. Tak pojďme i dále naplnit ten čas. Stačí zvednout ruku, dámy a pánové, jestli jste přemýšleli a přemítali o něčem, co byste se velmi rádi zeptali. A bude to ve dvou třetinách hlediště slečna uprostřed, pane prezidente. Je to uprostřed. Dobrý večer, pane prezidente. Já bych vám chtěla poděkovat za všechny občany České republiky, určitě všechny, protože někteří ani neví, kdo vůbec na hradě sedí, jaká osobnost. Chtěla bych vám poděkovat, jakým způsobem vlastně svoji funkci vedete. A měla bych na vás otázku, určitě víte, že se projednávala petice za odstoupení pana Sobotky a petice byla skrnuta ze stolu. Chtěla bych se zeptat, jakým způsobem vlastně mají čeští občané postupovat, protože, jak víme, pan Sobotka určitě nestojí za českým národem, ale proti němu. Chcete-li se zbavit jakéhokoliv politika, prezidenta nevyjímaje, je k tomu jediná demokratická cesta. A to jsou svobodné volby, které v daném případě budou za rok. Vypadáte mladě, takže roku 2017 se zcela určitě dožijete. A pak existuje nedemokratická cesta, a to se jmenuje Kalašnikov. Otázky a odpovědi. Děkuju. A v tuto chvíli prostor pro poslední dotaz, vážené dámy, vážení pánové, protože ten čas opravdu utíká, bude to až tamhle vzadu, tak...